V další reportáži vám představíme nový systém městského mobiliáře, kde dochází k úžasnému propojení designu s přírodou. Pane architekte, vy jste tento systém vymyslel. Pojďme ho divákům představit, o jaký systém se jedná. Jedná se o dlažební systém, který je doplněn o prvky městského mobiliáře. Jako inspirace de facto posloužila hexagonální geometrie, která se vyskytuje v přírodních formách, jako například včelí plástev, nebo oko hmyzu, nebo třeba vyvřeliny čedičových útvarů, které krystalizují do šestihulníkových forem. Jak dlouho trvalo vyvinout tento systém a kolik lidí se na tom podílelo? Byl to poměrně dlouhý, náročný proces, protože jsme cizelovali opravdu každý detail, každý milimetr. Samotný návrh možná mohl trvat kolem 2 roků a potom asi další rok trvalo ještě převedení naší koncepce do výroby, protože nebyla úplně jednoduchá. Řekněte mi, jaké produkty do tohoto dlažebního systému patří? Patří sem pevná, plná dlažba, což je základním prvkem. Máme potom další verze, což jsou vegetační dlažby, které mají různé velikosti otvorů. Díky těmhle otvorům dokážeme postupně přecházet z pevné betonové plochy do zatravněných částí a vytvářet takový postupný přechod. Do téhle dlažby dále se dají integrovat sedáky, na níž momentálně sedíme, které buď můžou být tady tyhle deformované, řekněme takové více expresivní, anebo klasické šestiúhelníky, které jsou vlastně jakoby vznikají extrudováním naší plné dlažby. Dále sem patří vymezující sloupek, který může být prostý, anebo opatřen LED-diodovým světlem, takže může sloužit potom i jako osvětlení, který se dá použít do zahrad, do parku a podobně. Další prvek je odpadkový koš, který se skládá z betonového korpusu a do něho je vložena plechový vnitřek, který se lze vlastně takhle jako vysypávat, otvírat, je uzamykatelný. A zajímavostí tohoto produktu je řešení základu, de facto kotvení, které nelze spatřit, je schováno pod dlažbou a díky rektifikaci nám umožňuje i dotvoření na místě dělníky tak, aby bylo všechno v rovině. Pane Urbane, vaše společnost tento systém městského mobiliáře vyrábí. Řekněte mi, jaké jsou jeho hlavní výhody a přednosti. Dobrý den, tak hlavní výhoda tohoto systému je designová ucelenost, ať už dlažebních kostek nebo toho mobiliáře, to znamená, veškeré výrobky jsou ve stejném designu, ve stejném dekoru, stejně hladký povrch, stejná barva, stejný odstín. To je asi hlavní přednost. Další druhá velká přednost, co se týče dlažebního systému, je plynulý nenásilný přechod z pevné zadlážděné plochy do zatravněné plochy. Další výhodou je vlastně ta modulita toho systému, to znamená, že ty sedáky jsou vlastně v půdorysu té dlažby, to znamená, nenarušuje se celistvost té plochy dalšími spárami nebo dalším dělením.